zábava s papiňákem dopadne dobře. Jako tenkrát, když nás jen tak pro nic za nic pozvali Špíglovi. Víš docela jistě, Efraime, zeptala se žena, že nás zvou k jídlu? Jo, pokud vím. Už 100krát jsem své ženě vysvětlil, jak co bylo, ale ona se ptala znovu a znovu. Když volala paní Špíglová a zvala nás na středu na 8:30 večer, bral jsem telefon já. S díky jsem pozvání přijal a zavěsil. To bylo všechno. Každý by si pomyslel, že už je zbytečné o tom mluvit. Ale my jsme od té doby o ničem jiném nemluvili. Rozebírali jsme ten krátký rozhovor znovu a znovu. Paní Špíglová neřekla, že je to pozvání k večeři, ale taky neřekla, že to pozvání k večeři není. Když hostům nehodláme nabídnout nic k jídlu, tak je nezveme přesně na 8:30. Zněla konečná interpretace mé ženy. Je to pozvání k večeři. Byl jsem stejného mínění. Když člověk nehodlá hostům předložit večeři, řekne například, ale nechoďte před 8, nebo upozorní, tak asi mezi 8 a 9, ale v žádném případě přesně o 8:30. Nevzpomínám si jasně, jestli řekla přesně, ale to řekla určitě. Dokonce to zřetelně zdůraznila a v hlase měla něco nepopiratelně výživného. Jsem si celkem jistý, že je to pozvání k jídlu. Končily zpravidla mé rozklady. Aby v nás nezůstaly nejmenší pochyby, chtěl jsem dokonce paní Špíglové zavolat a říci jí o několika dietních předpisech, které mám v současné době dodržovat, a poprosit jí, aby mi to neměla za zlé, ale že by mi bylo milé, kdyby na mě brala při sestavování jídelníčku ohled. Pak by musela s pravdou ven a rychle by se ukázalo, jestli má vůbec v úmyslu nějaký jídelníček sestavovat. Ale přesto, jak byl můj plán rafinovaný, byla má žena proti. Nedělá to dobrý dojem, prohlásila, když postavíme hostitelku před fakt, že chceme, aby nás nakrmila. Kromě toho je to úplně zbytečný. Znám Špíglovi, řekla. U těch se stůl přímo prohejbá, když mají hosty. Ve středu jsme byli náhodou strašně zaměstnaní a museli jsme se v poledne bohužel spokojit s několika chlebíčky, které jsme do sebe naházeli. Když jsme se večer vypravovali ke Špíglům, byli jsme pořádně vyhladovělí. A tak nám před vnitřním zrakem tanul bufet se spoustou studené drůbeže, kohoutů a krocanů, hus a kachen, s omáčkami, nejrůznější zeleninou a saláty. Doufejme, že nám Špíglovi nenabídnou jako předkrm nějakou dlouhou konverzaci. Doufejme, že s ní počkají až po jídle. V okamžiku, kdy jsme překročili jejich práh, se nám vrátily naše staré pochyby. Byli jsme první hosté a Špíglovi se teprve oblékali. Ustaraně jsme se kolem sebe rozhlédli, ale žádné kulinářské záchytné body jsme neobjevili. Naskytl se nám obvyklý pohled, sedací souprava, křesla a židle kolem nízkého skleněného stolku. Na němž byla velká plochá mísa s mandlemi, buráky a rozinkami, podstatně menší miska s několika olivami,
poměrně větší s kostičkami sýra, s plastovými párátky a konečně ušlechtile tvarovaná skleněná nádobka, plná tenkých slaných tyčinek. Najednou mnou projela myšlenka, že paní Špíglová při tom telefonickém rozhovoru třeba řekla ve 20:45 a nikoli ve 20:30. Ano, možná, že vůbec neuvedla přesný čas, že jsme mluvili o Felliniho filmu 8,5. Co byste k tomu chtěli k pití? Pán domu, zaměstnaný vázáním své kravaty, nám namíchal Johna Collinse. Neobyčejně osvěžující nápoj, sestávající z třetinky brandy, třetinky sodovky a třetinky Collinse. Normálně ho pijeme rádi. Tentokrát však byly naše žaludeční šťávy zaměřené spíš na krocana, v každém případě na něco hutnějšího. Skleničky jsme si sice vzali, ale ty šťávy se nám podařilo utišit jen s velkou námahou. Pán domu si s námi přiťukl a projevil zájem o náš názor na dramatika Henkeho. Vzal jsem si plnou hrst buráků a pokusil se analyzovat, jaký význam pro nás má postmoderní literatura, ale brzy jsem zjistil, že mi došel materiál. Co je taky několik misek s buráky a mandlemi pro dospělého člověka. Mé ženě se vedlo velice podobně. Spořádala na jeden zátah všechny černé olivy a šikům sýrových kostiček přivodila těžké ztráty. Než jsme se při rozhovoru dostali na celosvětové odzbrojení, zbývalo na skleněném stolečku už jen pár opuštěných okurkových plátků. Okamžik, řekla paní Špíglová, které se podařilo usmát a zároveň povytáhnout obočí. Já ještě něco donesu. A vyšla s prázdnými miskami z pokoje. Snažili jsme se otevřenými dveřmi nakouknout do kuchyně a zjistit, jestli jsou v ní nějaké náznaky kuchařské činnosti. Výsledek byl zdrcující. Kuchyň byla sterilní, bílá a tichá, jako operační sál. Mezitím, to už táhlo na 9, se dostavilo několik dalších hostů. Můj žaludek pozdravil každého z nich hlasitým zakručením. Konverzace se stočila na úspěšnou cestu našeho ministra financí do Ameriky. Říkejte si, co chcete, prohodil kdosi, kdo pocítil potřebu něco říct. Toho jen tak něco neporazí. Že ne? Rád bych ho viděl, kdyby v Americe nedostal k večeři nic než buráky. Mě například už po 2. misce tlačili v žaludku. Ne, že bych proti nim něco měl. Burák je chutná, na vitamíny bohatá potravina. Ale krocana nebo rybí salát s majonézou nenahradí.
Rozhlédl jsem se kolem. Žena seděla proti mně, v obličeji bílá jako smrt. A právě v tom okamžiku měla ruku na krku. Zřejmě, aby zatlačila zpátky Johna Collinse, který se bouřil proti okurkám a rozinkám. Kývl jsem hlavou směrem k ní, vrhl se na nový přísun čerstvých sýrových kostiček a v tom spěchu spolkl jedno plastové parátko. Paní Špíglová si vyměnila s manželem udivený pohled, zvedla se a vydala se pro nové zásoby. Někdo právě prohlásil, že se neustále zvyšuje počet nezaměstnaných. Není divu, přisvědčil jsem, národ hladový. Špatně se mi mluvilo, protože jsem mi měl ústa plná slaných tyčinek. Ale zlobilo mě poslouchat v komfortním bytě hloupé žvásty o údajně stoupajícím počtu nezaměstnaných, když v něm sedí lidi, toužící aspoň po kousku chleba. Když moje žena dojedla 3. přídavek rozinek, objevilo se na obličejích našich hostitelů zděšení. Pan Špígl sice vyplnil prázdná místa v miskách karamelami, ale prázdná místa se brzo objevila znovu. Konec konců jsme od časného rána takřka nic nepozřeli. V puse mi křupaly a chrupaly slané tyčinky, takže jsem už skoro nerozuměl, co kdo povídá. Zatímco se měnili v kašovitou hmotu, pojistil jsem se novou zásobou mandlí. S burskými oříšky byl konec, olivy ještě nějaké byly. Jedl jsem a jedl. Zbytky mého jindy tak příkladného sebeovládání byly ty tam. Vzdychal jsem a úpěl, ale cpal si do pusy všechno, co jsem měl na dosah. Žena, až po uši plná karamel, se na mě vyčítavě dívala štěrbinkami zalepených očí. Všechny misky na nízkém skleněném stolku byly jako vymetené. I já jsem byl na konci sil. Ani já jsem už nemohl dál. Když se pan Špígl vrátil ze sousedního bytu a postavil přede mě talíř se slanými mandlemi, musel jsem se odvrátit. Měl jsem pocit, že prasknu. Při pomyšlení, že bych měl něco pozřít, se mi zvedal žaludek. Jen aby se přede mnou neobjevilo něco k snědku, jen už probůh žádná potrava. Dámy a pánové, račte vstoupit. Paní Špíglová otevřela dveře do sousedního pokoje. Objevil se bíle prostřený stůl a bufet se studenou drůbeží, kohouty a krocany, husou a kachnou, omáčkami, nejrůznějšími zeleninami a saláty. Zbývá jen mlčení, jak se říká v některých překladech Hamleta.